Sešel se rok s rokem a opět tu máme 4. září 2023. Dnes základní škola u Pice Lány přivítala celkem 26 nových včeliček. V tento slavnostní den je na cestě do úlu doprovodili nejen rodiče a prarodiče, ale i paní učitelky z mateřských školek. Kromě pana ředitele Jakuba Hučka a třídní učitelky Daniely Dvořáčkové, na ně před školou čekali i pan místostarosta Martin Kořízek a zástupce školské rady pan Martin Hofman. Ti předali budoucím prvňáčkům pamětní listy a malé dárečky, kšiltovku s logem školy, balónek, reflexní sovičku a něco malého na zub. Určitě se jim bude hodit i taštička na přezůvky a boxík na svačinu. Co je ve škole čeká, jim prozradili pomocí básničky Veronika Vlčková a Petr Pajma. A zítra úterý, pak středa, čtvrtek, pátek. A to už není volno. A to už není svátek. K pěkné atmosféře přispělo i taneční vystoupení starších žáků pod vedením Hany Dětkové. Solánská hymna? Ta také zazněla. Zaspívali ji Amálka Říhová a Verča Vlčková za doprovodu spolužáků ze 2. až 4. třídy. Jo, kdyby byla, třikrát týdnu sobota, jo, kdyby byla, třikrát týdnu sobota, jo, to by byla jiná. Já se bojím. Neboj, spolu to zvládneme. A pak už budoucí prvňáčci poprvé překročili práh naší školy, kde na ně čekala pěkně vyzdobená třída s názvem Uchytrých soviček. A aby se nebáli, doprovodili je deváťáci. Tak se pojďte podívat, jak vše probíhalo. Tak schválně, děti, na co se těšíte, když půjdete do naší školy? Na matiku. Nejvíc na družinu. A ty? Na tělocvik. Na co se těšíš? Na družinu. Na matiku, na sport a na družinu. Holky, a na co se těšíte vy? Na kamarády. Já se těším nejvíc na švačinu, až tě ní udělám. Já se těším, až budeme říkat stromy. A ty? Na družinu. Na matiku. Sofi, a na co se těšíš ty? Na výtvarku. Tak to bude velká jízda. Vzpomínáte si na svůj první den ve škole? Tak zlehka, šel jsem tam s babičkou a s mamkou, bylo to tady na Blahovku, na druhou školu. A moc nevím, jak dlouho jsme tam byli, ale určitě to bylo fajn. No, na svůj první den ve škole si docela pamatuju dobře. Byla jsem ráda, že jsem to měla rychle za sebou a vím, že jsem nechtěla, aby se mnou rodiče šli. Pamatuju. Měli jsme předávání tady na městském úřadě u Pici a potom nás deváťáci, v mém případě teda z druhé základní školy místní, odvedli k nám do třídy. A já všem dětem přeju hodně štěstí a ať si najdou kamarády. Pro televizi ES Natálie Bydlová. Tak co děti, zvládneme to tady spolu?